Sledujete zprávy České televize. Dobrý den. Ukrajině se podařilo přivést domů dalších 31 dětí, které byly deportovány do Ruska nebo na okupovaný Krym. Informoval o tom ředitel nevládní organizace, která záchranné mise zastřešuje. Podle ukrajinského webu, na kterém rodiče hlásí zmizení svých potomků, se dál pohřešuje přes 19 000 dětí. Ofenziva ruských jednotek na Ukrajině podle... Druhým dnem pokračuje čínské cvičení poblíž Tchaj-wanu. Vojenské manévry mají trvat do pondělí a Peking si během nich chce natrénovat obklíčení ostrova. Reaguje tak na setkání tchajwanské prezidentky s předsedou americké sněmovny reprezentantů z tohoto týdne. Washington už vyzval ke klidu. Desítky tisíc Izraelců opět protestovali proti reformě soudnictví prosazované kabinetem Benjamina Netanyahu a demonstrace, které neutichly ani poté, co premiér plán prozatím odložil, probíhají v době zvýšeného napětí na několika frontách a také se protíná několik náboženských svátků – Velikonoce, Ramadán a Pesach. Ve francouzské Marseille se v noci na dnešek zřítil bytový. Zemřel Benjamin Ferenc, poslední žalobce z norimberského... Ve Spojených státech se znovu rozhořily politické spory o právo na umělé přerušení těhotenství. Demokraté slibují udělat maximum pro to, aby zvrátili rozhodnutí federálního soudce v Texasu, který nařídil odebrat licenci potratovému přípravku. Spor ale zřejmě skončí u nejvyššího soudu, kde mají aktuálně silnější slovo konzervativci. Křesťané po celém světě slaví Boží hod velikonoční. Věřící míří do kostelu, taky v Česku. V katedrále svatého Víta dopoledne sloužil mši pražský arcibiskup Jan Graubner. Sledovala ji i Tereza Šedivá. Terezo, jaká slova během mše zazněla? Hasiči večer zasahovali v pražském hotelu. Rozšířit zázemí pro lodě a pomoci tak... Tržnice Zahrady Čech se blíží ke konci. Zájemci si ji v Litoměřicích můžou navštívit už jenom do dnešního podvečera. Na tamním výstavišti si tradičně můžou koupit třeba vybavení pro zahrádkáře a kutily. Stavbaři dokončují demolici mostu v Pardubicích v městské části Doubravice. Kvůli bourání jsou v plánu až do zítřka výluky na železniční trati směrem do Hradce Králové. Víc doplní přímo z místa Veronika Skřivanová. Veroniko, kdy se začne stavět nový most? V Krkonoších končí lyžařská sezóna, v provozu je stále několik areálů, ale právě o velikonočních svátcích jezdí i tam vleky a lanovky naposledy. Je tomu tak i v Harachově. Většina památek zůstává přes velikonoční svátky pro turisty otevřená a mnohé lákají teď na jaře třeba na květinovou výzdobu. To je příklad i zámku v Buchlovicích na Uhersko-Hradišťsku, kde se koná tradiční výstava s názvem Tulipománie. A do Buchlovic už se podíváme teď za Anetou Beránkovou. Aneto, kolik druhů řezaných tulipánů tam návštěvníci uvidí? Začaly zprávy České televize. Dobré odpoledne. Druhým dnem pokračuje čínské cvičení poblíž Tchaj-wanu. Vojenské manévry mají trvat do pondělí a Peking si během nich chce natrénovat obklíčení ostrova. Podle médií ale simuluje i letecké a námořní útoky na zahraniční vojenské cíle. Jde o reakci na setkání tchajwanské prezidentky s předsedou americké sněmovny reprezentantů z tohoto týdne. Ve francouzské Marseille se v noci na dnešek zřítil bytový. V Česku je stále více lidí, kteří si berou dlouhodobější ošetřovatelské. Papež František je znepokojen útoky, které se v posledních dnech ještě počasí. A to je vše ze zpráv České televize. Dobré odpoledne. Sledujete kontinuální vysílání ČT24. Dobré odpoledne. Druhým dnem pokračuje čínské cvičení poblíž. Před 20 lety Evropský parlament schválil přijetí Česka do Unie. Součástí bloku se Česká republika pak stala 15 hodin. Dobré odpoledne, ČT24 a zprávy. Druhým dnem pokračuje čínské cvičení poblíž Tchaj-wanu. Vojenské manévry mají trvat.